Zorane. To má pódium taky, ne? Jo. No, Lízo. Lízenko. Lízo. Ty se jdeš mazlit? Tak pozor, pojď. Až bude mít malinka malinký. Zorane. A maminky, je to další malý od malinky. Ty asi nemá už malý. Na houpačku chceš? No ale tam to, co narodila dřív, ještě taky. To je to první malinký, ta holčička, víš, jaký je tady, jak je malinka porodila tu malou holčičku. No tak jak umřel ten bráška. Tady, Tomí. Tady tu.